Zaspala nevěsta v zelenej dubíně. Zaspala nevěsta v zelenej dubíně. Přišla pro ňu mamka, přišla pro ňu mamka. Stan nevěsto hore, stan nevěsto hore. Slečno, načte se postavit třeba tady před pípu, což je tady středobod našeho dění. Já bych se rozsoutěžit taky. Pánové, všichni pánové, kteří máte zájem o takovou volnou slečnu, ukažte své mužná těla, snažte se jí získat, kdo získá její srdce. No tak, zaberte chlapi, vak muže. Uvidíme, co jí všechno, jaké choutky jí všechno překvapí, co se vybere. Ale zasekli jsme se na jednom exponátu. To je zajímavá systéma. Nějaký zajímavý exponát. A máme vybráno, máme vybráno! Dámy a pánové, právě vás vítáme u 4. dílu Záhady Blair Witch. Právě se snažíme kontaktovat pana Beštu, který by si v tuto chvíli měl nalézt svou ženu. Je to záhada Blair Witch. Takže pane Bešta, odložte prosím korbel. Pane Bešta, já se vás neptám, budoucnost volá. No. Ready, steady, go. Go, go. V tuto chvíli se tvá budoucí žena schovává kdesi v úkrytu lesa. A tvým úkolem je najít ji. Nemenuji se Radek Jon, jsem pouze důstojný hlas. Maro, nechci tě znervózňovat, ale kde si v lese na tebe čeká tvá žena? V lese? V lese? Zachraň ji. Na jehličí. Zachraň ji, nespívej si a zachraň ji. Nevím, jestli zde vidět obraz, alespoň zvuky jdou slyšet. Kde jsi? Děvuška moja! Prosím, děvy, líté, aby se ozvali. Náš udatný nevěří, že se někde schováváte. Kde jste? Tady je jedna. Ale není to Dáša. Mám Kláru. Musíš najít Dášu, prosím tě. Kde Dáša? Špatně. Kde jsi? Vybral si špatně. Bere si mě. Tam. No, tak čau. Záhada Blair Witch pokračuje. Mám pocit, že hledám splašeného krtka. Ježíš, zase špatně. Tak Maro, Zvola. Alenka. Ježíši. Ale to je moje Alenka. Ale nejsem Dáša pořád. To je moje Alenka, ale taky hezká. On už to našel. To nevím, to stačí. Ježíš. Dobře, takže Nemůžu kamarád s Dášou. to záleží na mě jako rozhodčím, takže pokračuj. Ne, to stačí. Záhada Blair Witch. Já ti jdu po tobě. Tady je těch divoženek nějak víc. Kde jsou?
Tady jsou různý hlasy, abych se tady nezapomněl sám. A pozor, to zní zajímavě. Tady jedna. To zní zajímavě. Ja nie som pani Božka. Ja nie som tvoja devojka, ja som Katarína. Dobré vínko Potom se to zober sebe do auta, Vero platí za to. Franky do paroma, ty to nechápeš, zobrali mi aj to auto, si to fakt nemám. Fakt nemám. Fakt nemám. Fakt nemám. Jaši, tak co, kdy se vdávat?